Nastal zvláštní, tajemný předvánoční čas. Den ustupuje temné noci a my netrpělivě očekáváme Ježíška. Zimní klid je jako stvořený pro pohádky. My jsme si pro vás jednu připravili, ať zkrátí a zpestří vaše čekání na Vánoce a přinese vám radost a štěstí. To mě musíš budit zrovna, když mám tak nádherný sen. Zdálo se mi, že se do mě zamiloval princ. To by to s tebou chyt. Náhodou, umím skvěle čarovat. Přičarovala bych, co by si přál, zlato, drahokamy. Byla tak prasečí prňák na to, ty jsi expertka. Tak dej pozor, abych ho náhodou nepřičarovala tobě. Tak co se děje? Dozvíme si to konečně. Až bude klid. Já chci spát. Zavři zobák. Dámy, podržte se, náš nejmocnější vládce, černokněžník Peklomor, se zamiloval do princezny Dobromily. To si z nás děláš blázny, ne? Ne. Už je to její jméno Dobromila, mě děsí. Peklomor, přítel ani neví, co to ta láska je. Tak to pozor, co pak jsi nevšimla, jak mě zbožňuje. Ty křivonoho jedna, to tady plácáš. Já jsem přeci jeho favoritka. Tak dost! Jak vidíte, situace je vážná. Máme konkurenci. Přece nedopustíme, aby nás zastínila. Nebo dokonce poroučila nějaká nanicovatá princezna. To se nesmí stát. V klidu, teď ani nevíme, co chce. Ten si ptát nebude. Jak se jednou pro ní rozhodl, za nic na světě se jí nevzdá. Tak, co je to tady za babský sněh? Vy nemáte co na práci, tak já vám ji dám. Vytrhněte a naleštěte můj železný zámek tak, ať se na dálku bliští kovmoučen. Budu se totiž ženit. A chci, aby se na mém zámku princezně Dobromile líbilo. A je to tady. Nějaké připomínky? Ne, Vaše černá eminence. No proto, tak se hněte, nebo poznáte můj pekelný hněv. Vidíte, nebo jsem dám žábu. Nemáš hadr! Běž! Muželína, hni se! No tak!
Jsem z toho celá unavená. A mě zase strašně tlačí boty. No a mě píchá hlavy. A mě strašně bolí hlava. A já bych zase radši tancovala disco. Kdyby mi to záda tolik nebylo. Něco se chystá. Cítím tady podivné napětí. Taky se mi zdá, že jsou nějak nervózní. Hlavně náš pan taneční mistr. Když se mu nelíbí, jak tancujeme, tak ať si tady tekluje sám. Jasně. Já a Zim? O co se tady jedná? Co, řekni na to. A neřeknu. Řekni. Ani náhodou. Prosím. A co za to? Pusud. Od všech? Ne. Tak nic. No dobře. Ale zaslechl jsem, že Jsou tady za poradu. Kolik přestávky, kde se nacvičila? Ale my jsme ještě nedostali občerstvení. Zrovna jsem dopekla koláče. Cítíte, jak voní? Brzy bude velká hostina. Těšte se a pak vám všechno půjde líp. Slunce září nad světem se smí. Veselé je naše království. A když někdy přijdou mraky, sneseme to dobře taky. Takové je naše království. V kuchyni je pořádek a řád. Kdo tam vaří, ten nemocá rád. Velký tím, jak se říká, takový matraží, pořádek Rádi zkoušet jsem si bál. Nejhlavněle, ať se drží dál. Žije v klidu s lidmi všemi, to je dík, že celé zemi vládne moudře starý dobrý král. Dalmatínce ty má každý rád. My držíme na stráži posád. Pána krále ohlídáme z kuchyně se dobře máme, co si může krásnějšího přát. A kdyby snad někdo někdy chtěl proniknout sem jako nepřítel, ten ať radši jenom chodí štěkotář ho vyprovodí, aby na hrad rychle zapomněl. Náš pan král to všechno dobře ví, po zásluze nás tam ocení. Důvody má tomu vládne, sami se mu dobře vládne, takové je naše království. Všichni na svá místa, seřaďte se. Honem! Královská rodina právě přichází. Ty jsou mé květiny pro královnu. Tady. Deje se. Nedá. Tady bude královská rodina. Už je tady. Ať žije náš pan král. Ať žije paní královna. Ať žije naše království. Dobře, Jano. Přečíkne, na lukářství kolébá se tráva, slavík své pověsti opět vypravuje a fialka za stolu vůni vydává. Děkuji ti. Tohle jsou stejně zvláštní psy. Koláčenku mají víc než maso. Dovedte ještě s tvarohem a s jahodama a s mákem a s zelenou marmeládou a s marcipánem. No ještě si vybírejte, byl jsou jedni. Nejprv si je musíte zasloužit. Kdo si pro ně rozkročí, toho budou. Přestaň už s těmi psy vyvádět. Uklidně a pojď si s námi vážně promluvit. A je, rodinná porada. Pane králi, tak začněte jo. Nenapovídej, milý synu. Už naše to nestačí. Tak naše to už s maminkou nestačíme, jak si. Jak to, že ne? Vždyť jsou všichni spokojení a já... Ale my ne. Všechno leží na nás a my si chceme už taky trochu odpočinout. Veď, drahuško. Ano, drahuško, a tak bychom A tak bychom byli rádi. byli bychom rádi, kdybys... Milí rodiče,
Protože jsem přečetl spousty pohádek, tuším, co mi teď chcete říct. Chystáte pro mě manželský chomout. Ale není to jen přece trochu předčasné. No, je nejvyšší čas. Jaroslave, vdej se. Ožeň se, pane král. A tak. Plň nám toto naše velké přání. To nepůjde. Počkej, proč by to jaksi nešlo? Je to tvoje povinnost vůči nám i celému království. Milí rodiče, rád bych vám i celému království vyhověl, ale má to jeden háček. Jaký? Nemám nevěstu. Právě proto jsme tu. Dnes poprvé vejdeš do veliké věže, kde si prohlédneš obrazy krásných a vznešených princezek. Z nich si vybereš svoji nastávající. Jen podle obrazu? Ano, tak bylo s tebou určeno. Ano, tady máš zlatý klíč, no. Pane králi, tady ho mám. Jo, tady. A ještě lucernu, nezapomeň. Jo, lucernu, nezapomenu, jo. Tady ostatním záleží je na tobě. Dobře si rozvaž, koho si vyber. Fialky kvetou a Jano se životem plný nadějí se vrací. Správně paš čašku. Fialky, to spanilé skromné dítko je nezakomí. Ale stejně mám strach. Tak ho zavoláme zpátky. To nemůžete, pane králi. Taková byla sudba a proti ní nic nezmůže. Doufám, že si náš syn dobře poradí a že si vybere tu správnou nevěst. No, ale to je snad jasné. Vždyť je po mně, vy, Drahuško. No právě, drahoučku. No, co tady bude? Hráče, postarej se o psy. Ano, pane králi. Víš, že to mám na mysli. Pícha předchází pán. To vás ve škole neučili, milá princezno? Však šetrnost, to je má přednost, milí princi, to je má ctnost, i domácnost, měla by vždy jí znát. Jak je krásné plný měsícní, nevím, jestli víš, uložíš-li u mě mění sny, můžu nespat spíš. Děkuji ti za varování. Já ti zas dám náladu snu, chytni se též ucha, zasněj se nám, synu bez znak, mohl se stále smát.
přehánět, milá. No tohle. Já ráda poštím, co se do mě vejde, odleteš ráda jídla vybírám. Myslím, že princi, těžko mě to přijde, když kolem sebe je krvice má. Což o to? Já si taky rád pochutnám, ale život není jen o jídle, je mi líto. Já zaznačím do srdce to koukám, když se princi, nikdy to dám. Proč víš, mám to se líbíš koukám, jen já tě mohu, když se chceš. A co takhle myslet trochu na druhé, než jen na sebe? Jenčko mnoušivé, v koutě umím sedět, však vidíš píši, že tě Láďa má. A nedáv, vypapalo? Tak to bychom si nerozuměli. Tak to se škaredě plakeš. Přestaň už let, jinak ty hned v růžových peřinách se tam. Ostrá sebe si, jeden děsí, dál druhým chybí. Takových by bylo. Já tež tvůj lehkou sludost, pravý smí. Proč je vážných věcí všude dost, je mi tajemství. Aspoň, že jsi upřímná. Já jsem lepší. To teda ne. Spolkne svůj hněv, kdo slyší zpěv, je z mého hrdla veseliny. Komika dore, dýchata nebe, veďu velkoze, a veďelka. Tak zpěvačky, nevezmu si vás ani jednu. Princi můj hej, tanci se měj, to je můj život, takhle křeč. Smím prosit muž, jestli jsi muž, do tance hned se dej. Na můj vkus máš až moc temperamentu. Tak se mi zdá, že asi rodiče zklamu. Tebe chci a žádnou jinou. Jenom já žádnou jinou,
Nic nezkoušej, mě nepřemůžeš. Já jsem totiž nejmocnější na světě. Mé obavy se bohužel vyplnily. To se nemělo stát. Můj synu, ty jsi nevybral dobře. Vždyť tato princezna je moci zlého černokněžníka. Zamiloval se do ní a unesl ji na svůj železný hrad. Odmítla silou vzít, ale on se jí nechce vzdát za žádnou cenu. Vězní na svém hradě a kdokoliv se pokusili vysvobodit, ještě nikdy se nevrátí. Jaroslave, zapomeň na ní. To nedokážu. Osvobodím ji a vezmu si ji za ženu. Vždyť to nebude jednoduché, že ten černokněžník má černou moc. Však já si poradím. A nebojte se, brzy se vrátíte s nevěstou. Jaroslave. No, já se ti to nerozmluvím. To se tedy pokus o své štěstí. A zdrav se nám vrát. Ano. Dámy! Pomník ostrov! Tak pohněte! Drahé sestry, co budeme dělat? Situace je neúnosná. Je to k nevydržení. Já už té vyplně nechci sloužit. Chodí jako tělo bez duše a náš mocný pán snáší modré z nebe. Jenom, že mu to není nic platné. Si to ani nehne. Vůbec si ho nevšímá, jen volí. To já bych byla nadšená, kdyby o mě měl zájem. Být manželkou černokněžníka, to by bylo něco. Každý by mě poslouchal. To by bylo ještě horší. Musíme se jich zbavit. Ale jak? Rozmluvíme mu ji. To se ti nepodaří. Pro něj je nejkrásnější. Cítí z ní nevšední energii. A co mu je to platný, když si ho stejně nechce vzít? Doufá, že ji přemluví. To je ale naivní. Nezapomeň, že ovládá nejrůznější kouzla a čáry. Namíchají třeba nám do lásky. Hol! Já mám nápad. Co kdybychom jí... No tak co, říkej? A právě Jo! Je to jeden, který chce vniknout do mého království. Dělejte, co chcete. Povolejte všechny zlé síly. Bludičky, hejkala, ohnivce i divé ženy. Dělejte, co chcete. Jen o tom nechci ani slyšet. Je to jasné? Jasné, vaše černá evidence. Budeme dělat. To, co musíme. Černí zakuplenci, ke mně! Rozkaz. Přicházíme na váš rozkaz. Postavte pevnou zeď, kterou nikdo nespoří. Ano, paní. Pozor! Držte se. Už je tady!
tě naučím tak, že každému zvrhne zrak. Pokud hlas chřapavý máš, celý si náš. Celý si náš. Co to tady? Hasejte strašidla! Šat! Jo, pane, to bylo opus. Děkuji ti. Bez té pomoci bych už nežil. A kdo vlastně jsi, že umíš takovéhle věci? Možná je to zázrak kovní, nebo musí krátce dlouhý. Natáhne se bez žebříku, zvládne to vždy poměrně. Chceš-li podat kůž do vtačí, chceš věcí, které značí, vždy poměrně. Vidět až přes Ty jsi mi opravdu podivuhodný. Děkuju. No, ale já už musím běžet. Musím vysvobodit princeznu Dobromilu ze spáru zlého černokněžníka v železném radě. Tak a jste vrátnou. Pane. Nechcete mě takhle třeba náhodou vzít do služby? Nechci tě vystavit nebezpečí. Já už jsem na leco zvyklý a jak vidím, tak sám na všechno nestačíte. Mám takový dojem, že by se vám nějaká ta pomoc mohla hodit. To je pravda. Už jednou si mi zachránil život. Tak co teda, plácnem si? Tak tedy plácem. Dobře. A kam teď? A hned to zjistím. Kam chcete jít? Do železného hradu černokněžníka. Do železného hradu. No, tak to je rovnou za nosem a zvířátka nás povedou. Počkat. Ticho. Co se děje? Co pak to, pane, neslyšíte? Najdu si místo k odpočinku, kterou na umraveniště, zlezte ze mě. Jau. No ještě sami smějte. Na to vás jen uživí jen srandičky. Tak se aspoň přestaňte smát a radši mi pomozte. Děkuji vám. Dnes je svět veselější, když ti nic neštípe, ale ještě by bylo veselější, kdyby mě tak nekručilo k břichu. Nemáte něco k jídlu? Prosím, ale musí toho být hodně. Tady máš košík oříšků, lístkových i vlastních. Díky. Tady máš košík křehkého zelí. Díky. Tady máš košík šupavých ledových kůrek. Máš rád pečené brambory? A jak? Ve kterých máš plný košík? To je dobrota. Já jsem ti udělala smaženici. A není ti náhodou kůrka zelená? Tu jsem bohužel nenašla. Naštěstí. Ale ta se ti povedla. Děkuji. Kdo to je? To je náš kamarád Široký. Moc nám pomáhá, má velkou sílu a dobré srdce. Pomohl mi dostat rodiče z pasti. Mě taky pomohl dostat se z pasti. Ošetřil mi zlomenou packu. Viděla jsem, jak zahnal pryč velkého zlého vlka a zachránil mě před hadem. To byste měl před
prince vzít do služby. Ten by se mi opravdu hodil. Ale nevím, jestli bych ho uživil. O to se postaráme my. Ale co vlastně umíš? Umím se rozšiřovat? Tak ukaž. Jméno má široký, je trochu divoký, za chvíli bude jak míš. Kam až se nafoukne, tam sněží dokoukne, prchejme od něho pryč. Ty jsi mi taky obdivuhodný chlapík. Chceš ke mně do služby, tak si plácnem. Výborně, tak platí. Platí, ale teď už jsem... Počkej, já ještě musím splasknout. Tak jo, už můžeme jít. Počkejte na mě! Počkejte! Chci jít taky s váma. Kdo jsi a proč máš ty divné brýle na očích? Ač je to divné, je prokázané, že musí oči mít zavázané. Když jí dohledne, kolem se rozhledne, skaly neukají rozlávané. Můžeš hledat všelijaký, vystretě smrtí, jej vystrozradí. Kam zraku dohledne, dále hned vyšlete, proto se jmenuje bystrozraký. Budu rád, když s námi půjdeš i ty. Bystrozraký, tvého dobrého zraku využij hned. Podívej se prosím, jak daleko je do železného hradu Černokněžníka. Kdybyste šel, pane, sám, ani z hradu byste tam nedošel. Ale s námi tam budete za chviličku. A vidíš ještě něco? Vidíš mou nevěstu? Právě tam chystají večeři a vaši nevěstu bedlivě střeží sám Černokněžník. Kamarádi, já prosím vás, pomozte mi ji zachránit. Našim službám, princi. My jsme tři chlapíci k pohledání, pracujeme černý za snídání. Pod sluncem podnatí přešli nás taky, dlouhý a široký, bystrozraký. Ti taky pomůže. My jsme tři chlapíci k pohledání, pracujeme večer i za snídání. Pod sluncem podnatí přešli nás taky, snaží proměnec pomátají. Vy byste mi hoši asi moc nepomohli. Ale že teda jste tři chlapíci. Dávejte na sebe pozor. Černokněžník je moc zlý, mohl by vás začarovat a byli by z vás zakuplení. A muselo by se mu sloužit. A to není vůbec jednoduché, protože si pořád něco vymýšlí. Nejrůznější kruté nástrahy a zvrácené léčky. A třeba nás chytá do pastí. Ptáků bere vajíčka. Takže to říkají zrovna. Teď já už to taky dávno nedělám. Tak to máš štěstí, tak byste se mohli kamarádili. Co se ti stalo, Myško? Bolí mě nožička, nemůžu chodit. Ukáž, já se na to podívám. To nic není, to je jen tady, který jsi srazila. Tak, teď už to bude lepší. Děkuji ti, princi, a za to, že jsi mi pomohl ti něco prozradit. Co pak? Moc černokněžníka je ve 3 obručí, které nosí kolem pasu. Když prasknou, ztratí veškerou moc. A jak to mám udělat, to vykrásně? Na to už přijdeš sám. Tak Myško, teda já ti děkuju, ale my už si musíme trochu pospíšit. Mám strach o Gogovilu. A vy nám držte palce, ať se nám jí podaří osvobodit. To by bylo Řekněš, já tě práce čekám, ale sám si chtěl hrát. Bez tě tak málo lekám, nezbývá než úsvit rád. temné noci náročníka, ukryla tvou lásku dál. Rychle jsem tenkrát se
Nezoufejte. Cítím, že chvíle našeho vysvobození se blíží. Na hrad dorazil princ se svými kamarády. Překonali nás tady čarodějnic, bludiček, žen i ohniváků. Věřím, že splní i zrádné úkoly čaroděje. Jen na nich záleží, když skončí i naše prokletí. Pomoci jim nemůžeme, musí to zvládnout sami. My jim sice fandíme, ale nesmíme se prozradit. Poslouchejte příkazy čarodějnic a černokněžníka a vytvořte našim hostům příjemné prostředí. Rozuměli jste? Rozuměli. Jeho bychom dostali dávno, jen kdyby nebylo, že Máte průšvih, krasavice. Být vámi, tak se tady radši ani neukazuju. Průšvih, jdete si dohou. Jen se nenapadujte. Černokněžník má pro vás připravený moc pěkný úkol. Co s námi udělá? Co jsi slyšela, paloučice? Vyklop to, dělej! Tak řekni to! Moji věrní služebníci, Havrane a Kočko. Přiveďte naše hosty. Jsem moc zvědav, s kým budu mít tu čest. Kdo se opováží postavit mě, nejmocnějšímu vládci na světě. Až budu chtít, ovládnu celý svět. Vaše černá eminence přišel princ se svými kumpány. Tak ho přiveďte. Vítám tě k nám, na zámek náš. Já vím, proč přicházíš. Teď já tě znám a vím, co chceš. Nemysli si, že si princeznu jen tak odvedeš. Buď vítám k nám, na zámek náš. Víme, proč přicházíš, teď já tě znám a vím, co chceš. Nemysli, že si jen tak princeznu odvedeš. 3 noci víš, hlídat ti smíš, aby ti nesmysla dobře jistřeš. Je tady mříž, jinak tví druhové, i ty s nimi skameníš. 3 noci víš, hlídat ty smíš, aby ti nesmysla dobře jistřeš. Je tady mříž, jinak tví druhové, i ty s nimi skameníš. A teď se podívej, jak si tady žijeme. Hudbo, hej!
princezno Dobromilo. Já jsem princ Jaroslav a tohle jsou moji kamarádi Dlouhý, Široký a Bystrozraký. Přišli jsme tě osvobodit. Už se nemáš čeho bát. Princezno? Dobromilo? Princezno Dobromilo? Kamarádi, co budeme dělat? No, já bych se rád najet. No, teda, princ jako má pravdu. Myslím, že bychom se měli posilnit na to, co nás čeká. Mě taky pořádně vytravilo. Princi, pojďte se taky najít. No, když jinak nedáte. Tak. A teď se bude hlídat. No. Jo, bude se hlídat, aby ani myška neproklouzla. Tikot hodin oznamuje, že se půlnoc přibližuje, vteřina jde za vteřinou, bez spánku vám všechny splynou, všechny splynou, všechny splynou. Pojď se podívat na ty chudáčky, jak klidně spí. Tak buď potichu, ať tě nevzbudíš. Je mi jich trochu líto, brzy z nich budou zakletí lidé. Tak jsem neměli les. Ale je to od nich hezké, že chtějí zachránit princeznu. Jenže přesadili své síly. Láska má velkou moc. Ale černokněžník ještě větší. Chtěla bych ji někdy poznat. Co? Velkou lásku. Co by to popadlo? Pojď radši pryč, prostě byli svítat. Tikot hodin oznamuje, svítání se přibližuje, sladký spánek ten nás chrání, nežli zazní kokrhání. Kikirikiki. No? Princezno Dobromilo! Kamarádi, vstávejte! Princeza je pryč! Tak slyšíte mě? Vstávejte! Bystrozraký, Široký, Dlouhý, vstávejte! Princeza je pryč! Co si počnem? Nebojte se, pane, už ji vidím. 100 mil odtud je hluboký les. Uprostřed toho lesa je starý dub. Na tom dubě je žalud. A tady žalud je ona. Tak to je katastrofa. Není, princi, nebojte, tohle zvládnu hrabě. Už pro ten žalud běží. No tak Bystrozraký, řekneš si, co se tam děje? Dlouhý právě přibíhá k velkému stromu a důkladně s ním přese a vybírá ten správný strom, ale není to správný. Přibíhá k dalšímu a zjišťuje, pořád hledá, ale pořád to není ten správný. Přibíhá k dalšímu stromu, pořád vyhledává ten správný, zase, že už ho našel, ale je to topol a ne dub. Přibíhá k dalšímu. Jak si pospíš? A zdá se, že už ho našel a teď z něj musí se třást ten žalud. Už ho má. Už se vrací zpátky. Za chvíli bude den! Nebojte se, ještě chvilku a už jsme tady. Pojď. Ještě kousek. Princi, tady je žalud. Zahoďte ho někam. Možný, jak je to možný, jak to dokázal? Nechte mě na pokoji! Druhou noc víš, hlídat ji smíš, aby ti nezmysla dobře ti střeš. Je tady mříž, jinak tví druhové, i ty s nimi skameníš. Druhou noc víš, hlídat ji smíš, aby ti nesmysla dobře ji střeš. Je tady mříž, jinak ty skameníš. Musíme pomoci našemu vládci. Sice nepochybuji o jeho
Rádi vám posloužíme. No to bych vám radil. Radši zmizte, nebo se rozčilej. Tuhle noc nesmíme usnout. Budeme zpívat. 3, 4. My jsme 3 chlapíci v pohledání, pracujem večer i za svítání. Radši zpívat. To jste my chlapíci k pohledání, když vás uspí i taková malá trošička práška. Pěkně jsme jich to zavařili. Tak dobrou noc, hošákové, a krát sladké sny. Hodin oznamuje, že se půlnoc přibližuje, vteřina jde za vteřinou, bez páku vám všechny splynou, všechny splynou, Hned se probudím, mám migrénu. To jídlo muselo být něco namíchaný. Za to může kočka s havranem. Ale ať si mě nepřejou. Až je potkám, chytnu je a zatočím s nima, že poletějí takovým pokrem, jakým ještě naletěl. A princezna je taky fuč. Bystrořáký, podívej se prosím, kde je. Nemůžu zaostřit. Vydávali jsme se předčasně. Tak to je konec. To je konec. Já vám pomůžu. Jak jsi se sem dostala? Maličkost, já prolezu všude. A jak by si nám mohla pomoci? Vymysleli jsem drinku, protože byste s drakem učit a zase uvidí jako rejs. Děkuji. Tak co už vidíš? Jo, je to lepší. Takže 200 mil odsud je velká skála. V té skále je drahý prsten a ten prsten je ona. 200 mil. Taková dálka to nemůžeme stihnout. Nebojte, prosím, princi, tohle z toho zvládnu. Co krok to? 20 mil. Teda s tou skálou mi tady Bystro-Zraký jenom musí pomoct. Budu počítat míle. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, už je tam. Dobře. Dlouhý hledám, už ho má. A teď se vrátí zase zpátky. Jinak si pospíší uslyšet černíka. Ještě chvilku a bude tady. Princi, kde jste? Jak to dokázal? To není možný. Ne, nechte mě! Nechte mě! Neradujte se přesčasně. To nejtěžší vás teprve čeká. Třetí noc víš. Hlídat ji smíš, aby ti nezvizla dobře ji střež. Je tady mříž. Jinak tví druhové, i ty s nimi skameníš. třetí noc víš, hlídat ji smíš, aby ti nezmysla dobře ji střež. Je tady mříž, jinak ty znáš, Tuhle noc nesmíme usnout. Nebudeme raději nic jíst ani pít. Ale to nevydržím. A princi, víte, jak mě po té strašně dlouhé cestě vyhládalo? No jo, jenomže co když nám zase něco namíchají? To měla prsty kočka s havranem. Musíme si na ně dávat pozor. No, já si myslím, že ti mají svých starostí dost. Koukněte se na ně, jak se pakují. Mají pěkně nahráno. Myslíš, kdo
fyzicky i psychicky připravit. A já vám říkám, bez jídla to nezvládnem. Já bych jen, až bych brečel. Tady máte jídlo a nebojte se, není otrávené. Dali jsme ho favorčici, je na nás vás a vy jste hodní. Neodháníte nás a vyvolíte nám sníst si drobečky. Jen si sněste drobečku z takových hostěných bude. A že je to lahodný teda. Opovažte se, nenažene vám už žádnou mouchu do sítě. To nám nevadí. Tak co se to tady děje? Oni nám vzali jídlo. Nebuďte tichá, zalezte do kouta. Řáda babu tvoje sítě, když neprchneš zahubí tě, když to někdo těžko chápe, už se na něj křížák hrabe, když neprchneš zahubí tě. Pavučin je tady dosti, vejdou se tam všichni hosti, jen co sítě rozhodíme, tučnou kořist uchvátíme, dajíme se do sytosti. A vy, moji milí pavoučci, poslouchejte. Náš vládce mě pověřil důležitým úkolem. Mám pro jeho nevěstu přichystat ten nejjemnější závěr. A to je práce pro vás. Když se vám to podaří, budeme se mít moc dobře. A s těmi netopíry se nebavte, jasné? Jasné! Tak honem rychle do práce. Pavouci a pavoučata mají prosvěcenou zlata v sítích, tam je naše síla, jsou to umělecká díla, kdo se do nich zapletete, těžko se tam dostanete, ať si moka nebo člověk budeš polapen. Jdeme! Je málo. Tak takovouhle hostinu bych chtěl mít každý den. A teď si trochu schropnu. No to tě ani nesmí napadnout. Budeme běhat. A kam běžíme? Nesmíme přece usnout. Pojďte do kolečka za mnou. No dobře. Musíme točit hlava. Tak na druhou stranu. Věci, já si na tom podskočím, dobře? Nemůžu. Tak indiánskou chůzí, trochu vidím. Raz, 4, 5, raz. Princi, já si chci odskočit. Princezno, proč se na mě nepodíváš? Co se ti stalo? Proč mi nic neřekneš? Co bude zítra? Tikot hodin oznamuje, že se půlnoc přibližuje, vteřina jde za vteřinou, bez spánku vám všechny splynou, všechny splynou, všechny. Hodin oznamuje, svítání se přibližuje, sladký spánek den nás chrání, vždy zazní potrhání. Kiki. Pojď honem, musíte spěchat. Proč proboha, tady už takovýhle kotle. Se nám budou dobře hodit. No tak dobře, ale pojď. Princi stále, no tak, probud se. Teď spí jak zabitej. Tak to trochu pokročte. Já věděl, že voják bude dobrá. Ale rychle. Co se stalo? Kde je princezna? Zmizela. Musíte ji rychle najít. Jinak s námi všemi bude zlé. Vy jste naše jediná záchrana. Vy zachráníte ji, budeme svobodní, i my. Kdo my? My všichni, kteří mu sloužíme. Také jsme se pokoušeli, kdyby se to osvobodit, ale nepodařilo se nám to. Zlý čaroděj nás zatkl a musíme mu sloužit. Tak dobrá. Ale nejprve probuďte mé přátelé. Máte dost vody? To se ví? Tak zpět.
nevidí. Kamarádi, princezna je pryč. Bystrozraký, podívej se prosím, kde je. Tak co, vidíš? Je to daleko. 300 mil odtud je moře. Na dně mořského oceánu je mušle. V té mušle je duhová perla a ta perla je ona. To je katastrofa. Princi, na nás se můžete spolehnout. Tohle to zvládneme s velkou jednoduchostí. Teda jen tady s tím oceánem je široký, musí trošku pomoct. Pojďte, dejte mi ho na záda. Dobrá, ale pospěšte si, nemáte moc času. Nebojte, už vyrážíme. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180. Tak co už je tam? Ještě zbývá 100 mil. A 90. Jo, už je tam. A teď zbývá na široké, my si dokáže vypít tolik vody. Ale co se to tam děje? Ryby se hoří, je z toho nečekaná komplikace. Co to je? Nechte mě! Nechte mě na pokoji! Nechte mě! Nech dost! Ať je dlouhý, široký a vyslatý! Sláva! Hurá! Všichni jsme zachráněni! Nechci na žádnou jinou
Nechci dát žádnou jinou, chci jen dále žít. Děkuji ti, princi, za vysvobození. Mě neděkuj. Poděkuji mým kamarádům dlouhému, širokému a bystrozrakému. Nebýt jich, nevím, jak by to dopadlo. I my jsme měli princi dost nahráno, ale díky bohu nám všichni pomáhali. A víte co? Kamarádi, zvu vás všechny na svatbu. Pan a paní král na nás již netrpělivě očekávají.
přátelé, dovolte mi, aby na úplný závěr, tak jako každý rok, taky letos, především poděkoval všem dětem, všem našim žákům za jejich výkony, děkým kolegyním kolegům za přípravu celého dnešního programu a vám nejenom za dnešní návštěvu, ale za celoroční přízeň. Dále bych chtěl velice poděkovat pracovníkům divadla za výbornou spolupráci, za jejich vstřícnost a ochotu a zvláštní poděkování patří pak našemu bývalému kolegovi panu Janu Stejskalovi. Ten s naší školou stále spolupracuje a je autorem muzikálu, který jste právě mohli zhlédnout a já pro něj prosím velký potlesk. Předvánoční sobotní odpoledne. Chtěl bych vám za všechny zaměstnance naší školy popřát klidné a spokojené prožití vánočních svátků a vše nejlepší v novém roce 2016. Já vám přeji hezký zbytek dnešního dne a my všichni se těšíme opět s vámi. Nashledanou. Děkujeme.